tady Vixi Dixi, jsem tady opět Team Game 100. Jedeme závody na Avalonu, tak já vím, tak doufám, že se vám to bude líbit. I když nějak mi blbne Bandicam, takže nevím, jestli Team Game uslyšíme, ale tak snad jo. Tak 3, 2, 1, teď! Jo. Co to bylo? Jo! Hej! Tak to tě takhle ne. Fakt, už jsem před tebou. No já bych řekl, že to dáme od znova. A musíme se vrátit tam do toho. Buď ticho. Musíme se vrátit tady a... Kamo, kaj seš? Jo, tady, pojď. No, dobré auto. Teď, jo! Ale ty si za mnou, ty šíte. Lol, kam to jedu? Počkej. Já! Jo, jsem tady. Pokémon. Kdy jsi zebral? A já vidím, no. Oh shit. Ne, já taky mám kitku, ale tak. To jo, pojď derby, tady bude sranda. Slanda. Počkej, jdi na druhý konec a rozjedem se. K otevřené dveře. No tak já tě tu čekám. A přímo víš, jak jsou ty čáry, takové ty pruhy. Tak přímo potom jeď. Takže 3, 2. Tak řekni, až budeš připravený. 3, 2, 1, teď. Moje auto horí. Jo. Jo. Lol. Jo, asi tak. Žiráku. Pojď na pěstí, ferovka. Tady přecházejí meze. Oh, shit! Oh, dirt! Lomeno, drag, jak to bylo? Drag?
Já jsem ho netrefil. Kámo, to se dobrý. Tady ho trefí. Jo, ty jsi od portal pryč, ty seš ale. Tam jsou to. Pojď na druhý konec, jeď na druhý konec, a víš jak tam jsou takové ty, počkej, pojď na start tady. Na tu, já si vezmu jiné auto, víš co, ať to nepraskne. Teda nebuchne, co tam melu. A jak tam jsou takové ty, jak ti to vyhodí do vzduchu, víš, ne úplně na konci. Tak potom pojedem, jo, tak Inferno. Každý po jednom, tak já si počkej, já tě musím tak obět. Jedem. Ty jsi přede mnou. Jak to děláš? No ty mě taky. Ty jsi teď přede mnou? Jo, back. Oh. Hej kamo, hoří mi auto. Tak dámy a pánové, myslím, že tímto naše video skončilo. Doufám, že jste se pobavili. Tak díky a čau.